Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Ezoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více. Pořadu absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Pardon, takhle teď je to správně. Takže hezký večer, vážení posluchači, diváci. Já si myslím, že už Jarda je na telefonu, na obraze. No, byla to opět hoňka velikánská. Jardo, já si myslím, ale že to je v pořádku. Já tě takhle pustím, aby si věděl, jak to vypadá. No, Jarda se omlouval, jak jsem říkal, že měl důležitý hovor, takže začínáme o trošičku nepatrně déle. Já si myslím, že to zase tak nebude mít velký vliv. Jenom teď jsme nestačili ani vlastně určit, o čem ten dnešní pořad bude. Jardo, asi to budu muset nechat na tobě, abych tady nepleskal nějaké nesmysly. O čem by to tak teda mělo být? Nejlépe. Dobrý večer. Dobrý všem. Ahoj. Já vůbec nevím. Jako já nevím, já nevím, o čem budu mluvit, ale určitě o něčem mluvit budu. Jo? Posledně jsme se bavili o té šišince mozkové. Je ale dost dobře tady ty praktické metody s vazbou na stimulaci té šišinky říkat nemůžu a ani nechci do éteru, takhle jako když nevím, s kým mluvím nebo proti komu, jako s kým vlastně komunikuji, to dost dobře prostě nejde. Mně tam šlo hlavně o to vytvořit jakýsi apel k tomu, aby se lidé, kteří mají trošičku ten nějaký ten méně konzervativnější rozhled, soustředili a zaměřili na důležitost šišinky mozkové a všech těch věcí a funkcí, které s její činností souvisí, protože to je docela dost důležité v současné době vzhledem okolnostem, které se nějakým způsobem formují tady v tom našem planetárním prostředí a které se teprve ještě formovat budou. Já určitě bych chtěl na to navázat nějakým způsobem a posunout to dál třeba do roviny genetiky, tedy jak mikrokosmu, tak samozřejmě i makrokosmu. Určitě bude o čem povídat a já pevně věřím, mám tu víru v to, že snad to bude také velice zajímavé. Já mám trošičku potíž v tom, že já si nepřipravuju nějak dopředu to, o čem já hovořím právě. Takže to je, já jsem v tomhle takový dost bezprostřední. A někdy jako to téma mám, samozřejmě to ti třeba řeknu dopředu, ale pak mám takové období zase, kdy já nějak nemám potřebu uvažovat, co budu řešit za pár dní, o čem budu hovořit. Já chápu, že to možná dost nezodpovědné z mé strany a to by to přidělává Pavlíku starosti. Trochy. Moderátorovi. No nicméně já doufám, že mi to promineš a že, nebo si to budu muset třeba odpracovat do Plzně, jako jedno. Já nevím, nějakým způsobem, ale teď je zrovna taková ta situace, kdy prostě jsem nastaven a tak to jako nic si neplánoval tam moc dopředu. No, tak jsem si nenaplánoval ani téma, i když mě někteří jedinci psali a SMS-kovali a různými prostředky se mě snažili dokopat k tomu, abych o té šince mozkové, tedy jaksi, nebo v rámci té šinky mozkové, abych tu praxi tam zrealizoval nějak, ale já se omlouvám velice, do toho nepůjdu, jako Jardo, to jedině na semináři. Jestli můžu, posluchač tady od poličky Václav
myslím si, že velice zareagoval rychle, říká, chci využít takovou situaci, kdy se neví co a možná něco navrhne. Tak prosím. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, Václave, můžete. Dobrý večer, tady je posluchač Václav. To je ten Václav od Poličky, který vás kdysi na podzim kontaktoval a mluvil jsem s váma ohledně toho videa, ohledně těch mimozemšťanů a o tom videu, tak jestli mi to neuteklo, jestli už je zrealizovaný to video toho létajícího objektu nebo toho rodujícího objektu, jak jste sliboval, jak jste to dal nějakou zdigitalizovat, to je jedna věc, nechci fakt zažívat. Tak jestli to je už nějako možný pustit, nebo jestli to není už někde dostupný, já jsem třeba všechny díly úplně neslyšel. A druhá věc je, jestli pan Chvátal něco ví, ohledně bylo to psané někde, já nevím, na Tadexku, anebo možná i u vás, že se něco dělo na pomezí Turecka a Sýrie, nějaký boj s Animous, jako Sověti, Rusové, že bojovali a tak, jako s nějakýma zbraněma, protože byly nějaký záblesky, jo, takže tohle, jestli na to je nějaká odpověď, co by takhle to, protože to sleduju, tak nějak, jo. Takže děkuju a nebudu zdržovat, děkuju předem za odpověď, mějte se hezký a pěkný večer. Nashledanou. Děkuju. Já s tím videem nevím, jak to je, v jaké fázi to je. Já jsem vůbec neměl čas kontaktovat ty lidi, kteří dělají tu digitalizaci. Oni se mě neozvali, protože teď řeším spoustu jiných věcí. Včera jsem se dozvěděl večer, ne včera vlastně, ve čtvrtek jsem se dozvěděl večer v 8 hodin, prostě jsem byl zavalen prací a volal mi nějaký pán, nebudu jmenovat, ze Slovenska, že prej mu, abych si něco pořešil se stromem, že mu se chystá spadnout strom na garáž a je teď já na to koukám jako na ten telefon a říkám, jaký strom, kde já bych přišel k nějakému stromu pro Boha, jako a po 20-minutové upěnlivé debatě z jeho strany jsem zjistil, že mám nějaký pozemek na Slovensku, já jsem o to vůbec do teďka nevěděl, že, a on říká, prosím vás pěkně, já skoro 14 dní se snažím vás dohledat jako na vás nějaký telefon. Volal jsem asi už já nevím kolika ti lidem a přes mnoho různé jedince jsem se dostal až k vám teda konečně, tak si s tím pojďte něco udělat jako s tím stromem. A teď jako, jo, takže dějou se věci takové velice zajímavé a zvláštní, řekl bych náhlé a tady v těchto jakýchsi náhlostech, které je potřeba řešit samozřejmě, se nedostávám k věcem takového toho dlouhodobějšího formátu, ale děkuji za připomenutí a to tam nějakým způsobem zavolám a pohoním to tam a zjistím, v jakém stavu ty věci jsou. Každopádně, co se týče toho Turecka a té Sýrie, tak nevím, k čemu tam došlo, nebo jestli tam vůbec k něčemu došlo. Nemám žádné informace ani žádné zprávy tohoto formátu, že by tam nějakého honili nebo se tam honili navzájem někde s nějakou podivností prostě nepozemskou. To skutečně ne, to nevím. Nicméně mě v poslední době zaujal materiál Richarda Jony Millerových, to jsou manželé a v podstatě oni se hodně angažují v oblasti genetiky a vydali takový materiál, nebo ten materiál už je pár let starý, ale je velice aktuální stále. Tuším, že se jmenuje ten materiál From Helix to Hologram, od spirály k hologramu. A tam v tom materiálu poměrně zajímavým způsobem popisují, jak život ve své různorodé podobě je založen na elektromagnetismu, na elektromagnetickém principu, nebo na elektromagnetické podstatě, a že životní formy na té fyzikální úrovni projevu mají mnohem blíž k té elektromagnetické podobě než k chemické podobě. I když na první pohled by si člověk řekl, že tomu bude opačně. Oni tam různě jakoby uvádí různé příklady
na kterých tu formulaci jak si dokládají, a na mě to jako docela zapůsobilo. Každopádně oni potvrzují fakt, který už je, bych řekl, všeobecně znám, a to, že DNA funguje jako jakýsi biohologram, který slouží jako řídící matrice pro uspořádání projeveného života do nějaké konkrétní fyzické podoby, ať už je to rostlina, zvíře nějaké nebo člověk. A zajímavé je, že oni v tomto ohledu potvrzují existenci něčeho, co bychom mohli nazvat předlohou nebo plánem, podle kterého ta DNA funguje. A zajímavé je to pro mě, třeba pro mě osobně bylo z toho důvodu, že úplně jiné materiály velice závažného charakteru hovoří velmi takovým, řekl bych, podrobným způsobem o existenci faktorů, které se v tom materiálu nazývají prvoplán nebo protoplán, a s tím, že protoplánová matrice je v podstatě pro lidské smysly neviditelná spleť nebo neviditelná matrice, neviditelná síť jakýchsi šablon, podle kterých se potom formuje energie na té naší fyzicky vnímatelné, smyslově vnímatelné, vnímatelné úrovni. Tam samozřejmě je potom docela zajímavé se zaobírat tím, kdo ty šablony, nebo co ty šablony, nebo kdo vymyslel ty šablony, nebo kdo je vytvořil, lépe řečeno, a také vymyslel samozřejmě. A tady už bychom se dostávali, nebo se dostáváme automaticky do oblasti jakési metafyziky, která je ale zajímavá, protože klasická fyzika se už nějakou dobu opravdu začíná dotýkat metafyziky, a ono to začíná ale minimálně v jistých styčných bodech výzkumu a zájmu, a ono už to začíná docela jakoby vzájemně splývat dohromady, alespoň v těch několika styčných bodech. Potvrdilo se také, že DNA tady není na mysli jenom, nemám na mysli jenom lidskou DNA, tak jako DNA obecně lze aktivovat zvukem. A nejen zvukem, klasickou akustickou bází, ale dokonce i myšlenkou. A je to hodně zajímavé, protože v tom to totiž potvrzuje jednu velice důležitou věc, o které se ví už nějakou dobu, a ta spočívá v tom, že lidské tělo neumí rozeznat realitu od myšlenky. Ona vnímá naši myšlenku, jakoukoliv naši myšlenku, jako realitu. Čili, abych to upřesnil, když si budeš něco představovat, budeš mít nějakou představu nebo nějaký vjem, nějakou vizi nebo něco, tak tvé tělo to vnímá jako fakt, jako realitu. Ne jako, že to je jenom v úzovce představa. Čili tělo v podstatě reaguje na jakoukoliv naši představu, na jakoukoliv naši myšlenku, naprosto stejným způsobem jako na jakýkoliv jiný reálně fyzický prekurzor, který v rámci epigenetiky působí na naše lidské tělo, jako je třeba teplo nebo zima, nebo jako je hudba, jo, světlo nebo nějaká barva a tak podobně. Což samozřejmě staví na řekl bych, na takovou prioritní pozici právě schopnost využívat potenciál lidské mysle, potenciál lidské myšlenky směrem k velice pozitivním a kreativním zásahům do našeho organismu. V podstatě, když to řeknu velice zjednodušeně, tak jsme schopni si vyvolat autoregenerační a autoopravné procesy,
na buněčné úrovni našeho těla. A teď o víkendu byla v Praze, nevím, jestli jsi to, Pavle, zaregistroval. Ne, já jsem byl mimo teď celý víkend, takže já jsem nic neregistroval. Tak, na Žofíně, tuším, že to bylo, tak tam byl Mezinárodní sjezd futurologů. Mm-hmm. A mimo jiné se tam řešila umělá inteligence. Ano. Byli tam lidi od Kurzweila ze Spojených států, což jednak je zajímavé, že se už druhý ročník uskutečnil v Praze, tady v České republice, protože jde o poměrně exkluzivní záležitost, alespoň pro určitou sortu lidí nebo pro určité okruhy společnosti. A to je samo o sobě opravdu zvláštní, zajímavé. A potom, že se tam sjela špička nebo experti právě přes futurologii, a součástí futurologie jsou samozřejmě vize týkající se progresu umělé inteligence a vztahu umělé inteligence a klasické lidské bytosti nebo lidské společnosti jako takové. A když jsem si četl ty témata, která tam měla zaznít, a já doufám, že zazněla, tak to bylo poměrně hodně zajímavé. Ano. A já se určitě pokusím někde vyťapat alespoň nějaký screen, jako takový nějaký rešerži nebo nějaký výtah z některých těch přednášek, a když by se mi to podařilo, já bych tě poslal, a možná, že třeba to může být i zajímavý námět, nějaký pořad tady potom na rádiu, protože ten Kurzweil, on je opravdu persona tady v tomto ohledu. No a proč o tom mluvím? Mluvím o tom z toho důvodu, že často je kladena otázka, jaký je rozdíl, nebo jak bychom definovali rozdílnost mezi umělou inteligencí a lidskou bytostí. Jo? Nebo mezi nějakým vysoce sofistikovaným, pro nás zatím ještě třeba těžko představitelným, robotickým mechanismem a lidskou bytostí. A samozřejmě těch rozdílností je obrovské množství, ale tady se nabízí takový velice zajímavý příklad právě ve schopnosti využívat mentální potenciál. Člověk, tedy lidská bytost, zřejmě i rostlinstvo a zvířat, jakýkoliv přirozený život, ale teď toho je schopen taky, ale teď bych se soustředil na toho člověka, tak jsme schopni využít kapacitu a sílu svých myšlenek k nastartování řízených procesů vysoce pozitivního kreativního charakteru v rámci našeho organismu, ať už za účelem jakýchsi autoregeneračních aktivit, opravných procesů, hojivých, léčivých procesů, což žádný stroj nedokáže. Mm-hmm. Jo? V podstatě, když by byl sebelepší kyborg nebo sebelepší nějaký poloorganický a polotechnologický prvek, tak alespoň co je známo, anebo podle těch představ, jaké jsou, tak v podstatě takové, jak to nazvat, taková entita by nedokázala využít potenciál hypotetické mysli k změnám k vytvoření opravných procesů v tom svém těle. No, pak, když by to tělo bylo anorganického charakteru, tak by to už nešlo vůbec, protože šroubek, když to tak jako zjednoduším, vyměníš pouze tím, že někde vezmeš jiný šroubek a nahradíš ho tím původním šroubkem. Ale těžko ti z jednoho šroubku vyroste druhý šroubek. A těžko se sám porouchaný šroubek v podstatě na té metalické úrovni opraví tak, aby se ho nemusel vyměňovat.
což ale buňky lidského těla dokážou. Ano. A to je obrovské, to je naprosto něco senzačního a skutečně něco, co by nám mohlo dávat poměrně významnou výhodu právě před nějakými takovými potvorami, pakliže by se tady někdy v budoucnosti něco takového prostě vytvořilo a existovalo, což já doufám, že snad tak jistě fatálním situacím prostě nedojde. Ono jde o to, že ale se o tom mluví, o těchto věcech, jakože to neumíme, že jo? Běžně se to o tom mluví i ve vědě všude, že takovéto věci prostě neumíme. To připouští pouze různý ezoterici a různý, já nevím, možná duchovní založený lidé, něco takového lze. Ale věda to nepřipouští přece, Jarda, to zatím ne, nebo jo? Už připouští. Už připouští. Už to začíná připouštět, ale zatím v takových izolovaných vědeckých komunitách. Není to tak, že by to bylo na té úrovni klasické, oficiálně celoplošné. Jo? Ale je to dobré začátek. A ono to poměrně docela rychle se šíří. A s nástupem té mladší generace já pevně věřím tomu, že se to velice rychle stane součástí vědecké přirozenosti. Jo? Tady tyto myšlenky a v podstatě to nejsou už jenom hypotézy, ale jsou to i reálné, bych to řekl, reálné, jsou s tím spojené i reálné zkušenosti a ověřitelné procesy. Máme telefon, víš, Jardo, tak jestli ho mám říct? Já si myslím, že dnes se to celkem hodí. Tak jo, já si myslím, že to je pan Empík, je to tak? Ano. Zdravím. Ano, taky vás všechny zdravím. Když jsem se ptal Jardy, jestli ví něco o tom archeologickém objevu, který se učinil pod tou budoucí dálnicí, ta studna dubová, či jaká extrémně stará unikátní. A Jaruš říkal, slíbil, že o tom něco v budoucnu řekne. Právě nevím, jestli už něco říkal, myslím, že asi ne, tak jestli by mohl dneska. Tak díky. Děkuji taky, nashledanou. Já se k tomu ještě nedostal vůbec. To je přesně ono, věřím. Já se k tomu ještě vůbec nedostal a popravdě řečeno... Už to zapadlo, že? No já jsem na to zapomněl. Já se přiznám. No, jasně. Protože... To a nechci to nějak omlouvat, ale... Ano, mezi tím to zapadlo, no, už je tady halda jiných věcí, takže ono to občas se takto stane, já to znám. A já se přiznám, že ani teď v této chvíli nevím, kde bych měl hledat ty informace k té studni. Kde bych to, protože to byla po dálnici studen někde, že? Ale pod jakou dálnici a kde to teď už... Teď jak někde, myslím to Hradecká nebo tam, takže jak někde dělali ty odkrývky, ty zemi, tak tam něco našli, no, někde tam u Hradce. Ale nejsem si taky už tím jistý. No prostě jsou takové věci, který i když člověk slíbí, že se na to koukne, tak většinou to zapadne pod tíhou jiných věcí zajímavých. Já se budu muset asi vytvořit speciální sešit SVCS, kde si budu prostě psát veškeré požadavky. Veškeré sliby, které slíbíš dřív. Ale sliby, no prostě požadavky, no. Já se tady napíšu, sválně. Napiš si to, Jardo. Já mezi tím tady, já myslím, že s tím možná i vylezeš, protože to bylo dokonce i někde na mainstreamu, že nad USA někde byl nějaký veliký takový meteorit nebo meteor, že spadnul, říkají tomu meteor, a byl úplně prostě takový zelený, prostě takový ohromný zelený světlo, který tam bylo. On to jenom natočil v autě na kameru, jak jel, tak to natočil a bylo to teda opravdu takový hodně zelený. Neslyšel jsi o tom něco, Jardo? No, slyšel, ale zase nebyl čas se tomu věnovat nějak kreditně. Já myslím, že něco napadlo. Vím, že ty informace proběhly, ale nevím k tomu žádné podrobnosti, takže k tomu nemám ani žádný názor, protože
nebo názor, prostě nějaký závěr, prostě nějaké zhodnocení toho. Nestudoval jsem to. Je toho hodně, protože tady teď čtu, já jsem se to dal hledat a ono mi tady vylezlo asi další 3 meteority nebo meteory, které spadly 18. března, teďko taky, kolem poledne místního času někde zase v USA, kde pak to bylo. No, tak ne. Nebo jo? Já už teďko nevím. Mohutně, v atmosféře mohutně explodoval meteor zase taktéž. No, pak je tam zase nad Beringovým mořem explodoval meteor, uvolnil energii 10 atomových bomb, jako, a to bylo od 19. zase března, jestli to byl ten samej nebo ne, nevím. Takže ono to nějak teď, je tam toho nějak hodně, Jardo, neděje se něco v té, nad tou zemí? Nebo to, ono protože, se pořád něco děje, stále něco, se děje, něco takového, stále se děje. Jasně, něco takového, stále co by... se děje. Ono třeba teď jsem četl, že je potřeba rozšířit psychiatrická lůžka v nemocnicích, že se nedostává kapacita už. To dnes byla tiskovka ministra zdravotnictví, jo, právě mluvili o duševním zdraví, jak je třeba na to dát, to, protože se to stále zhoršuje a teď nevím, jestli říkal, že každý den jsou 2 sebevraždy tady u nás, jo, jenom v Čechách, 2, nevím, jestli říkal týden nebo den, to mi uteklo to týden, i kdyby to bylo každý týden, z toho důvodu, že jsou to všechno psychicky nemocní lidé právě. Já se říkal, jo, psychicky nemocní. Chudácí lidi prostě v tomto systému už z toho pěkně blbnou a už nevidí jiný východisko. Takže minimálně buď 2 týdně, anebo 2 sebevraždy denně. Hele. Takže ano, slyšel jsem to dnes. Nedávno zrovna se položili 2 děvčata na koleje, tady někde na Moravě, na střední Moravě, tuším někde u Prostějova. A nechali se přijet vlakem. Byly toho plné noviny. Všude možně. Ono to není nějakým jenom systémem. Hraje roli především ty neviditelné prostě prekurzory. Smyslově neviditelné. To jsou prostě věci subtilních energií a frekvencí, které jsou na to vázány. A samozřejmě je tady synergický efekt, to znamená, ono těch vlivů je mnoho, široké spektrum, vzájemně se ty vlivy doplňují a tlačí prostě na tu psychiku komplexně a bohužel potom často se stává, že ta psychika kolabuje. Ta situace asi s největší pravděpodobností bude přetrvávat ještě nějakou dobu. Podobně jako je to s těmi meteority, takzvanými, kdy tady ty jevy budou přetrvávat i do blízké budoucnosti, potřeba počítat tady s těmito záležitostmi a já se domnívám, že ta intenzita se ještě zvětší. Zapomněl si třeba na objekt, který na Sibíří byl zaznamenán průlet taky takového nějakého určitého objektu nad Austrálií, severovýchodní, nad ostrovem Tristan da Cunha, potom další podobný setelný jev byl zaznamenán nad Islandem, nad severním Norskem a na mnoha jiných místech. Takže to, kdybychom se zabývali jenom touto problematikou, tak celé 2 hodiny budeme mít o čem povídat. Je tady nějaká otázka, ale možná je to dneska pojmeme tímto způsobem, víte, Jardo, asi třeba se něco... Já mám o čem mluvit. Jo, já máš? Mám o čem mluvit. Máš o čem mluvit? Je to tak... tady v hlavě, hlavě mi tady běží, odvíjí. Ale přesto možná to, co jsi říkal, o čem by si asi mohl mluvit, tady to by se z toho mohlo trochu s tím souviset. To je slovenský, jo? Takže chtěl bych se spýtat pana Chvátala, jaký je rozdíl mezi lucidním vědomím, lucidním a teď je tady pomlčka, vědomím, snívaním a astrálním cestováním. Aha, takže lucidním vědomím, snívaním a astrálním cestováním. Při vědomém snění se vědomí zřejmě nevyděluje. Na rozdíl od astrálního cestování. Aspoň to tak vnímám.
Měl jsem dnes noci lucidní sen, čiže jsem ovládal děj a ve sně jsem vědomě lítal, ale když jsem si potom později uvědomil ve sně, že ležím a snažil jsem se o vytělení, čiže vidět sám sebe z výšky ležícího v posteli, nedařilo se mi to. Cítil jsem jakoby zlehka levitoval, ale nedokázal jsem se dostat výše a vidět sám sebe. Mohl by k tímto zážitkům něco pan Chvátal porozprávat, povídat? Velmi pěkně děkujem, Duro tady píše. Tak já nevím, jestli to je taky o něčem tady povídat. Tady nejdřív ta terminologie, častěji se používá lucidní snění a je zase potřeba odlišit snění jako ve formě snů, kdy člověku se, když spí, tak se mu zdají sny, a snění spíše ve formě určitých řízených představ, kdy člověk je v jakémsi alfa stavu nebo má aktivní alfa frekvence mozkové a tady v tomto stavu spouští nějaké vizuální nebo vůbec smyslově počítkové aktivity. Tomu se také říká snění. Ale toto snění je úplně jiné snění, než tedy snění v rámci spánku nebo během spánku, kdy se na nám zdají sny, což je v té REM fázi, v té REM fázi. Ono v podstatě sny se nám zdají, nebo sny se realizují každou noc, ale zdaleka ne vždy jsme schopni interpretovat ve formě nějaké zpětné revokace, abych když si je pamatujeme. Tak to je jedna věc. Potom další věc. Určitě lucidní snění nesouvisí nějak s astrálním cestováním jako takovým. Tady ještě jsem se teď zarazil, protože jsem si uvědomil, že s lucidním sněním může do určité míry souviset i status extrémně živých snů, ale nemám na mysli zase klasicky jakoby ten případ těch živých snů, ale situaci, kdy ten dotyčný člověk v tom snu, ve kterém je, tak si uvědomuje, že je ve snu. Uvědomuje si, že je ve snu a jak si ten sen je natolik aktivní, natolik dynamický, že je v podstatě nerozlišitelný od stavu bdělosti. I tady této situaci se říká lucidní snění. Astrální cestování je přirozená schopnost lidské bytosti využívat potenciál eterických těl, 4 typů eterických těl a takzvaného astrálního těla, ale to je nepřesný termín, k různorodým metafyzickým aktivitám, které ale jsou přirozenou součástí klasického spánkového stavu, klasického spánku. To znamená, když člověk usne, třeba ty, Pavle, já, nebo kdokoliv jiný, teď bude noc, tak za chvilku usneme, za pár hodin nebo za 2 hodiny, tak při každém spánku v podstatě dochází k něčemu, co by se dalo nazvat astrální cestování. Akorát, že si to dost dobře neuvědomujeme. Astrální cestování je stav, kdy dojde k dočasným změnám ve frekvenci nižšího astrálu, nižšího těla astrálního a prvního a druhého typu eterického těla. A tyto frekvenční změny uvolní kotvu, uvolní ukotvení takzvané nitě vědomí,
v návaznosti na nit života, což jsou dvě vlákna, která jsou součástí takzvané sutrátmy. A díky tomu v podstatě se jakoby vymístí z pochvy nebo z toho korpusu fyzického těla a těla třetího a čtvrtého typu éteru se vymístí ta jemnohmotnější složka, která potom vytváří nějaké nebo konkrétní aktivity, ale není čas tady to takhle jako detailně rozebírat, které probíhají na lokálním způsobem. To znamená, nedochází tam k omezení času, nebo nedochází tam k časovému ani prostorovému omezení. Což může znít hodně zvláštně, protože v rámci astrálního cestování jsme schopni tedy pronikat časovými zámky a jsme schopni pronikat i prostorovým jakýmsi, jak bych to nazval, no prostorovým omezením. To znamená i prostě fungujeme nelokálně, to znamená v nulovém čase v podstatě jsme schopni se přemístit na jakékoliv místo, v podstatě kdekoliv. Ale to říkám velice zjednodušeně, protože celý ten proces je poměrně dost komplikovaný a to i na náležité vysvětlení. Nicméně astrální cestování se dá samozřejmě systematicky trénovat, systematicky cvičit tak, aby dotyčný člověk byl schopen vědomě řídit tento proces a byl schopen si samozřejmě pamatovat přijaté zkušenosti, ale i informace během takových cest. V případě, že dochází k přirozenému vymístění z těla během spánku, tak ty data, která absorbujeme, nebo která absorbuje ty informace, které absorbuje ta jemnohmotná část, jemnohmotná složka našeho já, tak splývá potom s tou snovou bází. To znamená, že sen, když si ho pamatujeme, tak v určité procentuální míře je vyplněn zkušenostmi tady z tohoto astrálního cestování. Tady ještě jedna další důležitá věc a to je to, že astrál, to znamená astrální nebo to, co mu říkáme astrální prostředí, zase je to ale velice nepřesně řečeno, protože v podstatě naše vědomí není nastaveno takovým způsobem, aby bylo schopno definovat a představit si topologii astrálního prostředí a geometrii forem astrálního prostředí. Ale co je velice důležité, je to, že v podstatě v tom astrálu fungují na hmotné úrovni myšlenky, které produkuje lidská bytost nebo lidská civilizace na této planetě. To myšlenkové reziduum tam v podstatě jakoby je vnímáno tím cestovatelem jako realita. A takže tam pochopitelně logika tohoto našeho smyslového světa přestává platit a můžete se tam na té astrálně smyslové úrovni setkat s absolutně nelogickými schématy reality, které mnohdy prostě nebude pobírat naše logika a naše klasické fyzické vědomí. Proto také, když dochází k tomu astrálnímu vymístění přirozeně během spánku, tak při probuzení fyzické vědomí vymaže, respektive vymístí všechny tady tyto nepochopené a nekompatibilní zkušenosti, respektive ty informace, protože je to fyzické vědomí neumí dost dobře zpracovat. Další důležitou věcí je, že ten astrál reaguje na psychiku, to znamená na psychickou energii, především na základní bipolární aspekty psychiky, a to je strach a radost.
jakmile člověk začne vyzařovat frekvence strachu nebo úzkosti, tísně či obavy, tak tyto frekvence v tom astrálu fungují poměrně dost dynamicky a mnohem hmatatelněji, než tedy v tom klasicky vnímatelném, smyslově vnímatelném fyzickém prostředí. A ty energie v nulovém čase mají schopnost se přetvářet, zahušťovat do konkrétních psychických útvarů, které potom v tom astrálu jsou vidět, jsou vnímatelné, ty útvary vnímané a viděné a mohou zase být a jsou mnohdy i činitelem dalšího strachu a další úzkosti a další obavy. Načež tam potom může dojít k zacyklení, to znamená k jakémusi cyklickému proudění, kdy ten respondent produkuje energie strachu. Tím, že produkuje energie strachu, vytváří metaformy, psychické metaformy, které mají nějaký tvar, které mají nějakou dynamiku, vytváří nějakou akci vůči tomu respondentu, což zase v tom respondentu vytváří další porci strachu a ta další porce strachu tvoří další tyto formace. A tak stále dokola. Samozřejmě tady je potřeba si uvědomit, že v tom astrálním prostředí nemůže, tak takovéto formace nemůžou ublížit tomu respondentu. To, co tam je problém v tom astrálu a dost velký problém, jsou takzvané astrální, jak bych to nazval, jo, ono to má takový speciální název, ale já spíš použiju český jazyk, jsou to astrální hlídací a strážné prostředky a nástroje. Především starověké stavby, jako jsou pyramidy, různorodé chrámové komplexy, tak dodnes disponují velice často prostředky, které jsou aktivní na astrální úrovni a v podstatě fungují jako zámek nebo jako hlídač tedy těchto objektů nebo části těchto objektů. Naši předci dokázali prostřednictvím specifických energetických operací na jemné úrovni reality vytvářet tyto zámky, tyto hlídače a v podstatě používali je jako používali k ochraně určitých datových polí, které fungovaly a fungují jako knihovny, do kterých je možné se dostat pouze právě přes astrální úroveň. A nevědomý člověk tady těchto věcí při řízeném a plně vědomém astrální cestování může svým nezodpovědným chováním vlézt doslova do písmene do náruče takovýchto prostředků, které potom zaútočí na jeho astrální tělo ve smyslu toho, že v podstatě vytvoří jakoby uštknou toho člověka, když to řeknu lidově, v prostředí astrálního těla vznikne infekt energetického charakteru, jako doslova do písmene si to můžete představit, jako když třeba uškne had člověka a ta jedová složka v úvozovce, což není nic jiného než určité frekvence spojené s určitými energetickými segmenty, potom začnou aktivovat destruktivní procesy na té jemné hmotné úrovni lidské bytosti. Ty sofistikovanější nástroje jsou schopni se nelokálně rozmnožit, to znamená nelokálně přenést po takzvané rodové matrici v čase a od jednoho člověka zasáhnout potom
například půlku rodu nebo celé rodiny v rámci nějakého kompaktního rodu. To se například stalo Carterovi, což byl člen tlupy v podstatě vykradačů hrobek v Egyptě, který se nainfikoval tady tímto reziduem energetickým, jemnohmotným, a záhy zemřel za několik měsíců na to a společně s ním i půlka jeho rodiny. Mm-hmm. A největšími experty na tuto problematiku jsou současné Rusové na univerzitě psychoenergetických věd v Petrohradu. Je katedra, nebo v podstatě divize, oddělení, které se zabývá výzkumem, ale i léčením takto infikovaných lidí. A zajímavé je, že když Stanfordská univerzita, která úzce dlouhodobě spolupracuje s zpravodajskými službami Spojených států, se podílela na jedné z operací, v rámci kterých měly být přeneseny určité objevené předměty pod Sfingou a v určitém jeskynním systému vzdáleném asi 4,5 kilometru východně od Sfingy, tak tam došlo k nainfikování několika vědců a zpravodajců. A tenkrát s prosíkem přišli Američané za Rusy, zda by teda pomohli je zachránit, protože tam těch šancí moc jinak neměli. A co vím, tak Rusové tenkrát skutečně teda se to ujali, převezli ty lidi na uzavřené pracoviště do Ruska a stihli to zvládnout. Takže v podstatě dokázali ten vir rezonanční eliminovat, rozpustit, zneutralizovat. Takže toto není žádná sranda, proto já vždycky říkám těm lidem, kteří vypadají na to, že by zvládli výcvik, to znamená mají sofistikovaného trenéra, anebo sofistikované podklady k tomu výcviku, protože mnoho lidí říká, že trénuje a cvičí astrální cestování, a mnoho lidí říká, že umí astrálně cestovat, ale z toho mnoha tak zhruba 0,5% skutečně dokáže vědomě astrálně cestovat. A v současné době jedním z největších a nejuznávanějších expertů na výcvik astrálního cestování je Robert Bruce. Tady ukážu jeho učebnice, která se jmenuje Astral Dynamics. Mm-hmm. Astral Dynamics. Je to od Roberta Bruce. Ano, vidím. A je to poměrně obsáhlá studie astrálního světa a technik a skutečně fungujících technik pro astrální nebo k výcviku astrálního cestování. Ale ne každý člověk za současných podmínek jaksi epigeneticky má ty dispozice nastavené tak, že mu to astrální cestování bude fungovat. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že je velice důležité při tom astrálním cestování si zabezpečit svoje fyzické tělo, protože jde o to, že to fyzické tělo je ve stavu specifického spánku, jakoby. Ten člověk, který realizuje aktivní proces astrálního cestování, tak on, to jeho tělo v podstatě jakoby vykazuje, že spí. Mm-hmm. On člověk dýchá, leží, má zavřené oči, ale pozor, nejde o klasický spánek.
A když by někdo přišel třeba do té místnosti a nevěděl by, že tam leží člověk, který aktivně provádí astrální cestování a zatřásl by tím tělem, anebo by vytvořil nějaký silný hluk, třeba kdyby děti běhly do místnosti a skočili by prostě na tu postel, kde by jde ten člověk nebo na toho člověka, tak by mohlo dojít k fatální sérii nervových šoků a s nenapravitelnými destruktivními účinky na nervovou soustavu toho člověka. A tomu je potřeba samozřejmě zabránit, takže tady to je potřeba si vždycky ošetřit. Jináč ten organismus funguje úplně normálně, takže když člověk má třeba potřebu na malou nebo na velkou, tak i tato aspekt nebo žízeň, začne mít tělo žízeň, tak tento aspekt způsobí, že dojde k násilnému stažení zpět do fyziologického těla. I tyto potřeby, řekl bych, nebo by někdo řekl banálního charakteru, způsobí přerušení vlastně toho astrálního cestování a i když máte to astrální cestování vědomě pod kontrolou, tak s tím nic nenaděláte. Ono je to docela takový zvláštní pocit, jako kdyby vás někdo chňapnul za krkem, doslova do písmene, jak se říká, za flíger, jako za krkem, a táhne vás to naspátek. Nejdřív máte pocit tahu jako zpátky, pak nic v následujících jakoby vteřinách přestanete vnímat a proberete se v těle. Tady jde o to, že při takovémto násilném vtažení do toho těla nebo náhlém vybuzeném vtažení do těla nemusí, ono se tomu říká astrální pleny, nemusí v podstatě ty astrální pleny se poskládat přirozeným způsobem. Astrální pleny jsou energetická vlákna, která oddělují první tělo éterické od astrálního těla. A když se tady ty pleny špatně poskládají, tak se člověk probudí s poměrně ostrými bolestmi hlavy, které, dalo by se říci, kopírují nebo jsou velice blízké analogicky migréně. A tyto úporné bolesti hlavy nepřestanou. Nepřestanou. A jediná možnost v podstatě taková solidní a přirozená je velice prostá, jak se z toho dostat, a to je usnout. Takže člověk musí potom usnout zpětně. A když se znova probudíte, tak ty pleny už se znovu poskládají už přirozeně, správným způsobem a už prostě se pro člověk probudí bez bolesti hlavy. Jenomže usněte, když máte prudké bolesti hlavy, že? Tak to je dost taková nepříjemná situace a často ti jedinci používají třeba analgetika k tomu, aby prostě na sílu usly, protože jinak skutečně se té bolesti nezbavíte. Tam je to potřeba přeskládat ty pleny, tak aby se to tam zabalilo prostě správným způsobem, jak má. Jináč v tom astrálním prostředí, to je taková docela zajímavá věc, všemu rozumíte a neexistuje tam bariéra cizí řeči. To znamená, když třeba je člověk, který nezná žádný cizí jazyk, umí česky, slovensky, že třeba trošku rusky nebo trošku anglicky, a teď se dostane v tom astrálu, se dostane k datovým polím, které třeba souvisí s dokumentací v japonštině, tak absolutně nemá žádný problém tomu obsahu pochopit a ten obsah si zapamatovat v podstatě v nulovém čase. To znamená, tam člověk nečte jako když tady čteme knížku, tak prostě lineárně, takhle stránku po stránce, ale tam nasáváte to datové pole v nulovém čase najednou. No a to je velký problém pro zpravodajské služby, protože dneska už existují rezidenti zpravodajských služeb s specifickým výcvikem astrálního cestování a právě za účelem realizace špionáže na astrální úrovni. A třeba takové výcvikové pracoviště
výcvikové pracoviště v Americe, kde se cvičí tady této dovednosti, tak právě shodou okolností zrovna na té univerzitě Stanford Research Institute, SRI. A tam oni to cvičí. Doktor Puharich ve své době byl dlouholetým ředitelem tady tohoto ústavu. Samozřejmě podobné výcvikové pracoviště je i třeba v Rusku, ale v Číně mají velice sofistikovaná pracoviště, v Japonsku, co vím, je takové pracoviště a tak dále. No a dneska ten globální mocenský systém to má nastavené tak, a na to bych chtěl upozornit, že třeba když máte nějakou dokumentaci na fyzické úrovni, třeba přísně tajné dokumenty, a ty přísně tajné dokumenty jsou v nějakých sejfech nebo v archivech, tak tady je potřeba si uvědomit, že každá dokumentace na fyzické úrovni v podstatě disponuje datovou aurou. Tomu říkáme datová aura. Tak jako fyzické tělo je obklopeno energetickou aurou, tak jakákoliv kniha, jakýkoliv dokument v psané podobě, akustické podobě, videopodobě, má také auru, ale datovou auru. To znamená, v podstatě jsou to ta data, která vytváří ten obsah, ale na jemné úrovni toho astrálního prostředí, astrálního světa. A tyto data jsou hlídaná speciálními hlídacími nástroji, tak aby nemohla být zneužita díky nebo prostřednictvím aktivní špionáže tady tohoto typu. Tak to je taková určitá zajímavost. Mm-hmm. No, tak já nevím, to by bylo asi k takto otázce možná všechno zatím. Ono tady ještě to rozvádí, teda, jestli ještě můžu, jak by jsem ještě mohl se zeptat, snění včetně lucidního a tedy se odehrává čistě v našem vědomí a astrální cestování se odehrává v jiných dimenzích, respektive ve vesmíru, se ptá ten pozovač ještě. Dimenze si nelze představovat jako prostory nebo prostředí. Mm-hmm. Pro zjednodušení a pro lepší představivost to definujeme jako prostory nebo prostředí, ale dimenze se rovná frekvence. To znamená, když já hovořím o astrální cestování, tak hovořím o dynamické aktivitě vědomí v jiném frekvenčním pásmu, na jiném rezonančním pásmu. Je to něco podobného, jako když máte autorádio v autě a máte naladěnou frekvenci nějaké stanice, která vám zprostředkovává nějaký smyslový vjem, třeba akustického charakteru, a vy tu stanici přeladíte. Naladíte se na jinou stanici. Tak ta stanice, která původně hrála, přestane hrát, to znamená, vy smyslově přestanete vnímat určité realitní pásmo a tím přeladěním se naladíte svým vědomím na jiné realitní pásmo, které začnete vnímat. Takže jestliže aktivně vnímáte rezonanční pásmo astrálního prostředí, čili tuto stanici, tak automaticky nevnímáte ale realitní pásmo tady tohoto klasického fyzického světa v tu chvíli. Nelze vnímat najednou tyto dvě pásma. Prostě je to oladění vědomí a neexistuje jedno vědomí. V podstatě existuje jedno vědomí, ano, ale to jedno vědomí je segmentováno na několik segmentů, které jsou přirozeně stvořitelem nebo prvotním zdrojem nebo tím systémem protoplánu, jsou přirozeně naladěny na určité frekvence. Na určité frekvence naladěno podvědomí, na určité frekvence je naladěno fyzické vědomí, na určité frekvence je naladěno hypervědomí, na určité frekvence je naladěno spirituální vědomí, na určité frekvence je naladěno, teď použiju jungiánský termín, kolektivní nevědomí. My ty frekvence, to naladění jakoby nemůžeme měnit, ale my můžeme přepínat mezi těmi vědomími.
jakoby, jo. Mm-hmm. Takže my můžeme upřednostnit jeden typ vědomí nad jinými typy vědomí. Mm-hmm. A tady toto upřednostňování, říkám upřednostňování, se samozřejmě realizuje řízeným způsobem technicky, kdy se to člověk naučí. Jinak je to věc cirkadiálních rytmů a samozřejmě neboli biorytmu, bdění, snění a nějaké jiné hlubší stavy, ke kterým třeba přirozeně jsme schopni jakoby dojít. Jo? Takže tolik k tomu. Já bych dal pističku, Jardo. Já myslím, že jestli dáme katapulty, co ty na to? Dvě růže krepový dnes dáme, no a pak budeme pokračovat patrně v těch otázkách a odpovědí, protože mě fakt nenapadlo, jak jinak to nazvat. Tak jsem já mám tady, jako mě tady mám spoustu. Já. Dobře, tak to dáme nějak dohromady, řekneš mi během, a už je tady zase další otázka, ale to je dobře. Řekneš mi potom během písničky teda, o čem se budeme bavit, jak to mám nadepsat dále. Jasné. Bereme písničku.
Tak, po písnice. Vidím, že tady máme telefon, tak já ho teda ještě, Jardo, předtím, než budeme pokračovat dál, tak ho vezmu, možná, že to bude nějaký zajímavý dotaz. Takže jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, bohužel jsem nestihla úplný začátek, takže, ale je to na tu šišinku, chtěla jsem se zeptat. Pana Chvátala, když už se na povrchu šišinky vytvoří kalcitová vrstva, která blokuje tvorbu těch krystalků, dá se taky nějak rozpustit? To jsem se chtěla zeptat, protože třeba naše dětství bylo prosluhé tím, že nám dávali kloktat fluorem, aby zastavili kazivost zubů. Takže to bylo dost teda šílený. Ano. Každý člověk je individualita, to neznamená, že automaticky se vám musela vytvořit ta kalcitová vrstva nějaká výrazná tím fluorem, jo? Protože ten fluor to samozřejmě podporuje, ale není to jako podmínka, že to tak nutně muselo vzniknout, jo? Tady nejlepší by bylo, kdybyste si nechala provést diagnostikaci, ale myslím jako alternativní jako diagnostikaci. Jak na tom jste s tou klasifikací. Ano. No a potom podle toho, jak to dopadne, tak se s tím nějak dál popasovat. To na to odkalcifikování je celá řada postupů od takových těch tradičních, které jsou možná i někde k dispozici normálně oficiálně, tak třeba i prostřednictvím zvednutí elektromagnetického pole těla a to zvedání toho elektromagnetického pole aktivujeme pravidelnou meditací, meditativními technikami s potřebnou vizualizací právě na tu šišinku mozkovou a po několika týdnech potom ty změny jsou skutečně reálné a hmatatelné. Mockrát děkuju, mě právě zaujalo, jak jste říkal, že tou myšlenkou vlastně můžeme nastartovat jakékoliv zdravné procesy. Tak, to je potřeba využívat toho plnohodnotným způsobem. Děkuju mockrát. Nashledanou, dobrý večer. Děkujeme. Když už tady paní vytáhla tu šišinku mozkovou, tak tady byl dotaz právě, já jsem ani nechtěl vytahovat. Zda šišinku mozkovou má pouze člověk nebo i jiné zvířata, jiná fauna? Savci mají určitě šišinku mozkovou. Všichni, jo? Jako, co vím, tak ano. Dobře. Samozřejmě smrk asi těžko bude mít šišinku mozkovou. No ne, tak říkám fauna. Ten má jiné šišinky. Říkám fauna, jo? Takže takhle asi. Jasně. Dobrý, tak hele, ještě je to zase další telefon, tak proč ho nevzít, vid? Tak teďko jsme to tak rozdělili, ty otázky. Takže hezký večer se ve vysílání. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, můžete. Ještě jednou ten Václav z Poličky, velice zajímavé téma s těma dimenzema. A chtěl bych se poprosit, nebo líbí se mi to přirovnání s tím rádiem a těma frekvencema. Velice přesný. Takhle to nějak tak jsem pochopil a já bych si chtěl zeptat pana Chváta, ale ještě jednou teda zdravím, jestli když my nemůžeme vidět, jakoby, jak jste říkal, že máme naladěnou tu frekvenci, řekněme, třetí dimenzi, pátou oktávu a tak dále a nemůžeme vidět, a teď se mluví o té páté dimenzi a tak dále, jestli, protože se mluví o tom přechodu a tak a různý ty názory, že nám přijdou nějaké bytosti pomoc a zhůry, jestli ty bytosti, které jsou v páté, řekněme v sedmé dimenzi a vyšších dimenzi, jestli oni jsou schopni pojmout všechny ty nižší dimenze pod nimi, jako řekněme jako pyramidový efekt. Já chápu, že my tam nevidíme nahoru, že nejsme na to zralí, ale oni to mají zmátý, bych tak řekl v úvozovkách, jestli oni se vidí. Tak to je moje otázka. Děkuji pěkně za odpověď a už nebudu rušit. Pěkný večer přeju. Taky hezký večer přeju. Tady předpokládá pán asi, že my jsme na té nejnižší, že my nejsme schopni už vidět nic jako níž, nebo... Ale jsme schopni vidět níž. Právě, no, ale... takže si myslím, že to je jasný, ne? Ta zajímavost spočívá v tom, že pro nás objekty těch nižších dimenzí, jdeme tomu druhé a první, mají změněnou topologii. To znamená, to, co my vnímáme a vidíme v nějaké formě, jako, a myslíme si, že to je součást třetí dimenze, tak ve skutečnosti to je součást druhé nebo první dimenze, ale my vidíme jakoby z toho našeho úhlu pohledu zdeformovaný objektivní prvek jinak. Je to jako když by se díval na lžičku, která je v vodě
a ta lžička bude, jakoby, bude křivá, jestli mi rozumíš, co zlomená, mám na mysli. Ano. Zlomená. Ano, a čím je to způsobeno? Je to způsobeno tím, že frekvence vody, čili hustota, je jiná než frekvence a hustota plynu vzduchu. A frekvence třetí dimenze je podstatně vyšší než frekvence druhé dimenze. A ty, když se jakoby budeš dívat ze zhora, z té třetí dolů, tak jakoby spoustu, obrovské množství prvků neuvidíš vůbec, protože ta frekvenční rozdílnost je natolik velká, že to prostě nepůjde. A určitý část, já nevím, 10-15% uvidíš, ale uvidíš je jakoby výrazně zkresleně a ještě s iluzí toho, že to, co takhle vidíš, tu část zkreslenou, ten kousek, který přičuhuje, jakoby, nebo který ty jsi schopen vidět, takže je součástí třetí dimenze a ve skutečnosti tomu tak není. A s největší pravděpodobností podobně to funguje i směrem nahoru, jakoby, když je ta bytost té páté dimenzi, tak ona není schopna nás vnímat, jako není schopna nás vidět, jo? Asi s největší pravděpodobností, tak jako vidíme sebe, my sebe sama. Ale prostřednictvím svých smyslů a toho svého rezonačního naladění nás jako lidi, jako lidstvo, bude vnímat jako určitý fenomén v tom prostředí, z toho prostředí té své páté dimenze. Tady je totiž ještě o to, že skutečná podstata lidské bytosti přesahuje dalece parametr fyziologického těla. Čili fyziologické tělo je jedna, jestliže máš 15 dimenzí, vezmeme-li ten všeobecně přijímaný formát a v každé dimenzi je 7 oktáv, tak to máš 15 krát 7, to je 100, kolik to je 15 krát 7, 105, 105 pásem. A to, co ty vidíš jako fyziologické tělo, je jedno z těchto 105 pásem, je to konkrétně pátá oktáva třetí dimenze. A my prostupujeme všemi pásmy. Naše skutečné já, naše skutečná v podstatě, když zase to zjednodušuji, podstata spirituální je všude přítomná. Čili tato naše fyziologie je 105 naší skutečné konzistence, naše skutečné homogenity. Je to fragment 105 nás. A přičemž 104 části sebe sama nevnímáme prostřednictvím fyzického vědomí, tedy z té roviny páté oktávy třetí dimenze. To je potřeba si uvědomit. Čili i my se nacházíme v páté oktávě, respektive naše podstata se tam nachází, ale ta naše podstata tam bude fungovat jako určitý specifický fenomén, který těžko budeme schopni definovat a chápat z úhlu pohledu fyzického vědomí třetí dimenze. Navíc tady narážíme na jednu věc a to je to, že, a to často mi kladou lidi otázku, přeci je, jako když to je šílené, říkají, jako já sebe sama přeci vnímám jenom jedenkrát, ne? Říkají. A to je to tělo, které vnímám. Ale já sebe sama nevnímám v páté dimenzi a sebe sama nevnímám v šesté dimenzi a ve čtvrté dimenzi a podobně. Jo? No, to je nepřesné. My sebe sama nevnímáme prostřednictvím tohoto typu vědomí, které je ve třetí dimenzi, ale vnímáme sebe sama prostřednictvím jiných typů vědomí, které jsou konzistentní a koherentní s těmi frekvencemi a oktávami toho jiného formátu. Jenomže mezi těmito jednotlivými diverzifikovanými formami vědomí neexistuje jako formálně a technicky existuje, ale neexistuje jako v plné aktivitě propojení. Takže v podstatě my se vnímáme izolovaně. To propojení, tu propojenost je schopno vnímat, je schopna vnímat pouze jedna složka naší podstaty a to je duch.
čili my v rovině ducha. Je to něco podobného, jako kdyby si měl Maroldovo panoráma a byl by se ho super vnímat v celku, najednou, čili z pozice ducha, anebo by si měl brýle na očích s páskami, nebo začerněné brýle, a měl by si tam úzkou štěrbinu, a tou úzkou štěrbinou by si viděl jenom určitou úzkou část celého toho Maroldova panoráma, toho panoramatu. A když se podíváš na, jakoby spohneš hlavou a podíváš se tím úzkým páskem průhledným, tak uvidíš jinou částečku toho Maroldova panoráma, ale už neuvidíš tu původní částečku. Jasně. Ale navíc si ještě představ, že si ji nebudeš ani pamatovat, to, co jsi viděl před chvilkou. Mm-hmm. Takže v podstatě ty, když se budeš dívat na tu jinou část toho Maroldova panoráma, tak si ani neuvědomí, že se předtím díval taky na jinou část toho Maroldova panoráma a že vůbec nějaká jiná část existuje. Jo? Oh, oh. Takže je to opravdu náročné toto na představu a i na přijetí, jako se týče těch dat. Mm-hmm. Dobře, mám. Spojených. Výborně, máme tu další telefon, já věřím, že to bude na to navazovat třeba. Hezký večer, takže se vysílání konečně. Hezký večer, já jsem teda část slyšel přes telefon, ale bohužel na hlavu to je nebudu, protože jsem neposlouchal vysílání. Nebyl jsem zrovna napřímo, ale říkal jsem, že tím pádem aspoň zavolám k tématu, jako které mám dlouhodobě jako otázku. Já docela Jarosova rád poslouchám, jako kromě těch zajímavých informací, i protože je to jako je pro mě jeden z nejoptimističtějších pořadů vlastně na VCT, nebo na svobodném vysílači, ale právě jsem se chtěl zeptat, protože zároveň jako ve mně je občas takový velký skepticismus. Tak si říkám, jestli vlastně jako třeba podvědomně nebo nechtěně, protože takhle, ten optimismus vlastně vyvírá mimo jiné jako právě třeba i z těch věcí, jako je předpoklad solárního záblesku a tady tohoto pozitivního vývoje. A říkám si, jestli na druhou stranu to třeba nemůže být, že třeba i nějaká špatná informace, na kterou třeba dejme tomu i pan Jaroslav mohl jakoby naletět, i když jakoby to považuji za málo pravděpodobné, ale jestli by se do takové situace dokázal vyjít, jakoby si to nemůže být dezinformace třeba za účelem vlastně toho, že vždycky se dá nějaký takový záchytný světlý bod, ke kterému se lidi upnou a vlastně si říkají, jo, jako bude něco takového jako pozitivního a tím pádem vlastně ztratí takovou tu obezřetnost nebo prostě vůči tomu systému, který je potom jako mezi tím dusá. A když vlastně dojde na ten bod, tak jako třeba se nestane nic až tak zvláštního a dusá je to pořád dál, akorát se pak třeba hodí jako další bod do budoucnosti, jo, tak nebude to tečka, bude to třeba zase za 10 let nějaká další naděje. Jako, já vím, že to je taková jako heretická otázka trošku, ale jenom mě napadlo, jako jestli se třeba pan Jaroslav jako dokázal cítit do takové situace, že by, nebo takhle, jestli by se dokázal, jestli si vůbec třeba dokázal připustit, že by to jako byla planá naděje a třeba na kolik procent, nebo jestli opravdu jestli je tím jakoby jistý, jako on osobně, teďka myslím, jako, že to není nějaký, jako, jako spíš takhle osobně, jestli, jak on to vnímá jako vnitřně. Tuhle tu věc. A potom možná ještě dám takovou doplňující otázku, když by, dejme tomu, jako ten vývoj byl jako negativní a nejen tady, ale jako i jakoby celoplanetné, celogalaktické nebo jakoby celovesmírně, tak jestli pro nás, jako nebo z hlediska nás, by to bylo, dejme tomu, jako disharmonický vývoj, jako že bychom vlastně zanikli, bylo by vlastně udusána taková ta naděje, ale jestli by třeba to nebyl jakoby harmonický vývoj z hlediska jako těch škůdců, dejme tomu z hlediska těch archonů, kteří vlastně se tu snaží nabourávat, jestli vlastně je to prostě jako když máte jako rybu a orla, jo, že když vlastně jako ta ryba je snězená tím odlem, tak je to jako špatný scénář pro ní, ale dobrý scénář pro orla a naopak. Tak jestli vlastně by i ten opačný vývoj jako nebyl vlastně jakoby v souladu s nějakou harmonií, anebo jestli naopak, když by ti archoni, dejme tomu, jako, nebo nějaká taková ta zlá síla zvítězili a rozložili ten vesmír, tak jestli by vlastně de facto to nakonec jsme to i je samotné, že dejme tomu, že nějaká harmonie, která je i nad nima, když by oni rozložili, tak by to vlastně nakonec byla i sebedestrukce pro ně osobně, anebo jestli by to bylo pro ně jakoby vítězství, jako i ve smyslu, že by přežili a byla by to ten jejich styl harmonie. Takže já takovou dvou otázku pokládám a poslechnu si to ze záznamu asi. Takže děkuju a pěkný večer přeju. Naschledanou. Taky děkuji a přeji hezký večer. Naschledanou. Ano. Tak.
Já se pokusím odpovědět, ale hned dopředu avizuju, že já mám jinou logiku, jinak uvažuju a mám jinou logiku než Tazatel. Takže já jsem tomu taky moc nerozuměl pořád. Ale já jsem tomu pochopil, ale ne úplně na všechno budu třeba schopen odpovědět v jeho duchu. První věc, je nesmírně žádoucí prověřovat, ale zároveň je naprosto nepřípustné pochybovat. Nepřípustné tak, pochybovat. Ano. A teď to pro mnohé možná nebude mít nebude mít žádnou logiku. Protože často si lidé říkají, oni to spojují dohromady. Přeci, abych mohl prověřovat, tak musím pochybovat. Protože když nebudu pochybovat, nebudu ani prověřovat. Ale ono to je právě opačně. Ty nemusíš vůbec pochybovat a přesto jsi schopen prověřovat. To, co je, co je extrémně zhoubné, není to, co by se mohlo stát, ale to, že pochybuji. To je zhouba sama o sobě. Lidé, kteří pochybují, pochybnost na rezonanční úrovni, jako na frekvenční úrovni, funguje jako kyselina. To znamená, rozleptává jakoukoliv ideu a rozleptává jakoukoliv kreativní a tvořivou tvůrčí platformu. Proto lidé, kteří jsou zaostřeni do dominance pochybování, to znamená, u nich dominuje pochybování, pochyby, tak jsou bohužel minimálně kreativní tito lidé a neposouvají se ve svém vývoji dostatečně aktivně a rychle dopředu. A toto je velice důležité. Co to znamená prověřovat? Prověřovat znamená používat harmonickým způsobem tyto tři kvality. Harmonickým způsobem, já to potom vysvětlím. Logiku, intuici a cit. To je velice důležité. Bohužel, globální mocenský systém má vysoce sofistikované nástroje, které používá systematicky k tomu, aby u lidské společnosti, kterými se v rámci lidské společnosti úspěšně, kterému se daří úspěšně v rámci lidské společnosti deformovat přirozenou harmonickou součinnost, čili synergii, tady těchto tří důležitých nástrojů. U lidí buď to dominuje tvrdá logika, nebo u lidí dominuje emocionální báze, citově emocionální báze, nebo potom samozřejmě tam může dominovat ten třetí faktor a to je v podstatě ta taková ta rozumová záležitost ve smyslu čistě taková ta rozumová stádní aktivita, jo, abych to zjednodušil. Ale tady je hlavně, je tady potřeba vyvažovat tu rozumově logickou bázi, tu polaritu, s tou citově, s intuitivní, nebo s emočně, nebo respektive citově intuitivní polaritou, aby tyto dvě složky byly v harmonii. A potom, jestliže máte nějakou informaci, jakéhokoliv charakteru, tak když použijete rovnovážným způsobem harmonicky tyto oba dva tyto nástroje harmonickým způsobem ve vzájemné synergii, tak z toho dostanete nějaký otisk, nějaký vjem, nějaký otisk. Není to ani smyslový otisk žádný, je to prostě otisk ujištění, nebo otisk přesvědčení, nebo otisk určitého druhu. Když řeknu jistoty, tak to není přesné, je to zavádějící. Ale právě tady tento otisk eliminuje parametr pochybování.
Jo? Ty parametry pochybování. A tyto otisky jsou velice důležité a jsou to v podstatě jakési opory, stavební kameny, ale zároveň i opory, o které se můžeme opírat. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že já když to vemu na sebe, tak v mé logice není, já vím, že tady bude znít divně, velice divně, ale můj světonázor a mé vnímání světa není postaveno na bipolarizaci. To znamená na negativním, pozitivním, dobrém a špatném. Já to prostě nevnímám. Když se něco stane takzvaně pro ně, jako se obecně špatné, tak já to vnímám jako užitečné. A proč to vnímám jako užitečné? No, protože se to stalo. Kdyby se to nemělo stát, tak se to nestane. A proč se to stalo? No, stalo se to proto, protože ten, kdo je v kontaktu s tím, s tou událostí, nebo kdo interaguje nějakým způsobem s tím stavem, který nastal, no tak asi potřeboval zažít ty zkušenosti určité. Proto nastal ten stav, aby z toho stavu se vysemenily ty zkušenosti a ty zkušenosti ten člověk nějakým způsobem absorboval a stavěl na nich a jakmile je absorbuje, přijme a bude za nich stavět, tak už nezažuje znovu tu okolnost. To znamená, ta okolnost už se nebude opakovat, už nikdy se nebude opakovat. A z tohle úhlu pohledu já třeba nevnímám nic jako negativního. Protože i když formálně se určité, nebo se mnoho, bohužel mnoho situací, mnoho událostí jeví jako negativních, no tak tím, že já to vnímám jako příležitost k zkušenostem, které jsou extrémně důležité, jsou to koření, zkušenosti jsou kořením a stavebním kamenem jakékoliv vývoje, jakékoliv evoluce, no tak to vnímám jako pozitivní. Čili tady právě ta nerozdílnost té logiky mezi třeba pánem a mnou, kdy já to mám trošku postavené jinak. A teď je další důležitá věc, která je v tom, že spočívá v tom, že je extrémně důležité, co si myslím. Protože to, co si myslím, se automaticky projektuje v nějaké podobě do mé reality. Ano. A moje realita není realita nikoho jiného, je to prostě čistě moje realita. A já vím, že to zase zní divně, jo? Ale můžete si to představit jako množinu bublin a v každé té bublině jsme si sami za sebe. A svojí psychikou, svým mentálním vyzařováním, emočním vyzařováním, svými zkušenostmi, svým rozhodováním, svými činy a reakcemi obecně formujeme kvalitu té bubliny, ve které se nacházíme. A ta bublina je v podstatě můj svět, který já vnímám, nebo tento daný svět, který já vnímám. A profil tohoto světa konkrétního je indiferentní, to znamená je přísně individuální. Čili logicky já budu vnímat svět jinak než ty, Pavle, a ty, Pavle, budeš vnímat svět také jinak než, dejme tomu, já nevím, kdo, třeba Ferda Mravenec. Někde, nějaký. A proto já nemohu aplikovat nebo přenášet na druhého. Prostě to je zkušenosti, které mám k dispozici, protože zkušenosti tím pádem jsou nepřenositelného charakteru. Já je mohu popsat, ale nemohu je nakopírovat, ctrl, a přenést je na druhého člověka. To prostě nelze. Takže jakoukoliv problematiku, která je formálně svojí identitou shodná pro nás, pro všechny, například migranty, nebo záležitost migrace, tak já budu vnímat jinak a každý člověk ji bude vnímat jinak. A úplně jako jinak prostě. Třeba ta odlišnost nebude nějak výrazná, ale bude posunutá, vždycky bude prostě individuální. Z tohoto hlediska záleží na každém z nás, jaký si vytvoří mechanismus a model tvoření, realizace a tvorby
jednak světonázoru a pak skrze světonázor i té reality, kterou prožívá. Jo? Chápu, že to zní zvláštně, zní to prostě divně. Vůbec ne. Ale já s tím, já to říkám možná zbytečně jako takhle, ale spíš to používám jako určitou formulaci, asi už mechanicky, za to se omlouvám. A děkuji ti, že jsi řekl, že to nezní divně. Ne, vůbec, já to vnímám zrovna tak. To mě trošičku uklidnilo, jo, v tomhle slova smyslu. Ale Jardo, na druhou stranu zase, i když já toto se snažím vysvětlovat, tak taky velmi těžko chápu lidi, ale já už to úplně vnímám úplně přesně takto jako ty. Jo, ale někteří lidi prostě to neberou pořád ještě. Proto takže možná ta tvá obava. Ano. Pro mne, a teď možná zase budu vypadat jak blázen, pro mne je všechno pozitivní. Všechno moje pozitivní. Proč? Protože to má smysl. A proč to má smysl? Protože by to jinak neexistovalo, kdyby to nemělo smysl. Neexistují nesmyslné věci. Ano. To, že si někdo myslí, že něco je nesmyslné, neznamená, že to je nesmyslné. Že to je ještě nesmyslné. Míra smyslnosti, respektive účelnosti, míra účelnosti se odráží od míry pochopení kvality procesu a kvality okolností, do kterých jsou ty procesy zasazeny. Takže člověk, který bude na té hlubší úrovni vnímat tady tyto aspekty, tak samozřejmě pro něho to bude mít smysl, ale pro někoho, který zatím běží někde po povrchu ve smyslu chápání podstaty věci, tak pro něho to bude nesmyslné. Vzpomeňte si na to, že spousta věcí třeba před 15-20 lety, nebo když jsme byli teenageři, pro nás byla nesmyslná. Ano. A dneska ta samá věc má pro nás hluboký smysl. Přesně tak. Jo? A toto je potřeba si neustále připomínat. A další věc je míra pseudonegativity, jakoby objektivní pseudonegativity tohoto světa je odrazem negativního myšlení a negativní produkce na mentální a emoční úrovni toho či onoho člověka. Jo? Já chápu, že takhle se o tom filozofuje, tak to je jedna věc. Druhá věc taky často slyším, no to je hezký, ale prostě když to prožíváte, tak to je úplně o něčem jiném. To ono se to o tom hezky říká a hezky mluví, ale když to prožíváte. No a potom já se toho člověka samozřejmě vždycky ptám, no ale uvědomil jsi někdy a přemýšlel jsi někdy nad tím, proč to prožíváš? Proč jsi nucen to prožívat? Ano, jasně. Z jakého důvodu? A tady je ta klíčová otázka. Proč se mi to děje? Jo? Často se lidé staví do pozice oběti, kdy se litují, jsou obětí nějaké události, nějakého konání, nějakého příběhu, nějakých aktivit. To je jedna věc, že prostě se cítí tou obětí. A nebo naopak útočí, to znamená, jsou ty útočníci, kteří útočí prostě na tu situaci a snaží se na sílu tu situaci přeformátovat. Mhm. Ale ani jedno, ani druhý nefunguje. Funguje třetí faktor funguje. A ten třetí faktor se technicky nazývá pozorovatel. Čili když pozoruji, nejsem součástí příběhu a tudíž se ani vytvářím si imunitu vůči polarizaci na jednu stranu jak do té oběti, tak na druhou stranu prostě do toho útočníka, do toho, který útočí, protože já jsem v tom středu a v tom středu jsem ten pozorovatel. To znamená, zaujímám tu neutrální pozici. A právě ta neutrální pozice toho pozorovatele, teď jsem to k svým studentům, jsme si o tom povídali o víkendu, tady ta pozice, ta neutrální pozice toho pozorovatele, neutrální nám do uvozovek, abych to nějak vymezil, nám poskytuje úžasnou svobodu. Naprosto úžasnou svobodu. Míra objektivní svobody je odvislá od míry vnitřní svobody. To znamená svobody svého nitra. Čím více je člověk vnitřně nesvobodný, tím větší nesvobodu zažívá na objektivní vnější úrovni. A co je myšleno tou nesvobodou? No tou nesvobodou je myšleno to, že
mám strach z toho, z toho, z toho. Další částečka nesvobody, čili omezení, spočívá v tom, že mě toto naštve, to mě naštve, to mě naštve. Další částečka omezení spočívá v tom, že se psu a hádám, že hodnotím a posuzuju, jako myslím teď hodnotím a posuzuju non plus ultra jako syrově, na té syrové úrovni. A jedno k druhému, a to jsou částečky, které odstřihávají mne tu volnost kolem mne, a začínají mě omezovat a stahovat. Takový člověk potom je extrémně stažený, je v tenzi, ty buňky toho těla samozřejmě jdou do té tenze také a potom ta křeč se promítá i do chování toho člověka, ale i do myšlení. Takový člověk potom má křečové myšlení. Je sevřený těmi různými předsudky, emocemi, nežádoucími představami, strachy, úzkostmi. Jo? Takže ano. Já teď jako řeknu jednu takovou věc. Často lidi, nebo ještě to řeknu jinak, lidi mi říkají, člověče, to je, jako já tomu nerozumím, tak ty studuješ archonty, ty se zabýváš prostě všemi těmi potvorami, studuješ to, mluvíš o tom třeba i, stejně tak, jako studuješ spoustu jiných věcí, hovoříš o nich. A jak ty jsi schopen v podstatě jako bejt, jako funguje jako pozorovatel přesto přeze všechno. Vždyť to není možný. Vždyť tady jsou archonti tamhle, jo, strašej, reptiloidi strašej, grajs tamhle číhají, jo, a já nevím, co všechno dalšího. A ty jsi v tom úplně tak jako nad tím vším. No a je to z toho důvodu, je to o tom, že jsem ten pozorovatel. To znamená, jsem student, který pozoruje, ale neabsorbuje tu energii. A tím mě to neomezuje, tím si udržuju tu vnitřní svobodu a nepřipustím, absolutně si nepřipustím v tom svém vědomí, nepřipustím si faktor toho, nebo toho, nebo toho, nebo toho. Já absolutně nepochybuji o tom, že jako lidstvo jdeme na cestě, která je správná, která v podstatě vede k setrvalému, udržitelnému stavu existence. To, že teď se řeší takové výzvy, já tomu říkám výzva, jako jsou migranti, nebo jako je prostě jako jsou ty blázni prostě v tom globálním mocenském systému, kde se řeší prostě, že byla druhá světová, to jsou epizody. Mm-hmm. Jsou určité epizody na té cestě. Jo? A ty epizody jsou v podstatě dílčí, pomývé aspekty bytí. Potíž je tady ta, že lidé poměřují procesy tady tohoto typu, jako je evoluce, jako je vývoj, z pozice svého života. Protože už samo o sobě omezuje. Protože když budu vnímat život jako život omezený do 70 let existence, nebo 75, tak to je velice smutné. Já to tak vůbec neuvažuji. Mm-hmm. Pro mě není život od narození fyzického do fyzické smrti. Ne. To je, tady toto je určitá fáze života. Jo? Tak, jako je cyklus nádechu a výdechu, tak je cyklus bytí a smrti, nebo přes fyzickou smrt, tak nebytí, nebo nevím, jak to nazvat. Mm-hmm. Ale to jsou jenom jednotlivé kapitolky skutečného života s velkým Ž. Takže já ten život vnímám jako mnohem rozsáhlejší, neomezený, nekonečný parametr vývoje, možností, příležitostí a existence, projevení se v existenci. To, co mnozí třeba vnímají jako překážky, já vnímám jako výzvu, a výzvu proto, aby se to řešilo. Ano. A těším se na to, protože mě to poskytne zkušenost, mě to poskytne prostě, obohatí mě to nějakým způsobem. A neexistuje pro mě něco negativního, jako ve smyslu, z čeho bych měl mít strach, nebo z čeho bych se měl bát a tak podobně. Protože
jestliže to existuje, teď se budu opakovat, tak to má nějaký smysl a pokud to má nějaký smysl, tak je to určitá příležitost a je potřeba to zažít. Protože kdybych to neměl zažít, tak to existovat nebude a nebudu tím konfrontován. To je jasná věc, to je jednoduchá spirituální, duchovní logika. Navíc, když to vezmeme i z toho třeba z toho klasického úhlu náboženského, nebo nevím, jak to nazvat, toho, že existuje tedy Bůh, že existuje stvořitel samozřejmě, to je takový ten klasický ezoterismus, no tak ten je všemohoucí. A jestliže je všemohoucí, tak vše, co existuje, se děje s jeho připuštěním. To je, on to připouští. Ano. A všichni se asi shodneme na tom, že stvořitel nás nechce trestat a že přeci stvořitel, Bůh není nepřítel. Naopak, je to v podstatě konsenzus toho lásky, toho nejúžasnějšího, nejnádhernějšího, nejkreativnějšího. A potom, jestliže on připouští takové události, jako jsou, jako je toto, co třeba mnozí lidé vnímají ryze negativně, no tak tím, už tím, že to připouští ten stvořitel, tak to nemůže být negativní. Tak naopak, místo toho je potřeba se oprostit od negativních emocí, vstoupit do toho stavu toho pozorovatele a vnímat tu hloubku, tu podstatu, proč to vzniklo, z jakého důvodu to vzniklo, proč mě to konfrontuje, z jakého důvodu mě to konfrontuje. To znamená vidět to, že snažit se vnímat a vidět trošičku v širších souvislostech a vidět do větší dálky. Do toho většího prostoru. Nejenom tak jako úzce těsně před sebe. Asi nevím, jestli se dobře vyjadřuju, asi moc ne, ale... Já tě velmi dobře rozumím, Jardo. Nevím, jak tohle ostatní, prostě ale já tě rozumím velmi říct, dobře. Jako v reakci na tu otázku toho pána, který se ptal. Jo, jinak ta otázka byla úplně perfektní. Jako, jo. Velice dobře položená otázka. Velice dobrá. Ale tak komplikovaně položená, že jsem v tom trochu se ztrácel. Čekal jsem, kdy už řekne nějakou konkrétní otázku a ono to bylo velmi takové, jo, na můj vkus až takové rozplyzlé. Ale ty jsi to vnímal dobře. Tak jo, v pořádku. Jasně. Jinak já tu žádnou další otázku... Ale na druhou stranu, no? Ještě jestli můžu, to ale takhle, když jsem tady jako dával na svém příkladu nějaké věci, to ale neznamená, že já jsem robot, jo, aby se někdo zase nemyslel, že jsem robot. Ne, já jsem smutný třeba. Ano. Jo, ale jedna věc, ale smutek není zase strach. Smutek není úzkost. Smutek je, já třeba u mě se projeví smutek takovým jako interním, introvertním rozpoložením, kdy Já jdu do sebe, jdu do toho introvertního zaměření, do toho svého nitra a jsem takový jakoby zahloubán, takový jakoby zabalen jakoby do sebe, ale okolí to pochopitelně často vnímá, že jsem smutný. Jakoby, jo. Ano. A já než abych jim vysvětloval vlastně o co tady jde, tak prostě kývnu a řeknu, jo, jsem momentálně smutný, jo. A teď oni se mě zeptají, proč jsi smutný, jo. No to je taková zvláštní otázka, proč jsem smutný. No, jasně. A já na tu, a tady potom většinou končím, protože na ně nedokážu odpovědět, protože tady nejde o to, proč jsem smutný, tady jde o to spíš, jaký účel má ten stav, to rozpoložení, které vypadá, jako že jsem smutný. Jo, protože ono to má svůj hluboký účel. Stejně třeba jako pláč, jako má svůj hluboký účel. A to, když někdo pláče, ještě neznamená, pláč není negativní záležitost. Jo? Naopak, pláč je to určitý očistný a regulační proces našeho organismu na emocionální úrovni existence, fyzické existence, který to tělo prostě čas od času potřebuje. Jo? Jasně. Máme tu další telefon, volá Čestmír, takže Čestmír, prosím, nějak máš to sformulovaný? Zdravím vás, jsem rád, zase tady Jarda prozradil věci, které vlastně některým lidem, rozumíš, rozlámou mozek, ale já tady mám teda jednu tuhletu, ne otázku, ale na něj jednu
takovou věc. To já mu pak zavolám, protože tam mám více otázek, ale teď bych potřeboval jednu věc. Jestliže Jardo, přijímáš stvořitele, tak jsi robot. Tak. To je no. Takhle. Tak. Dobrý, jo. Ahoj zatím. Čau, čau. No, Čestmíre, prosím tě, já jsem ti chtěl říct, ty jsi mě tuhle posledně volal nějak v noci, už je to delší doba a mně se vybil mobil. Já jsem si ho dal na nabíječku a pak se ti zapomněl zavolat zpátky, tak jenom, abys věděl, jako, co se stalo, jo, dobrý. Ale tak takhle jenom tohleto, takže já bych tohleto takhle, jo, chtěl jenom říct, jo, takže vlastně, jak to? Ono všechno, co udělal stvořitel, tak jsou vlastně roboti. Protože stvořitel je přece něco, jako když ty uděláš ten šroubek, jo, ale my jsme, buďme rádi, rozumíš, že ty atomy, které mají svoji paměť, nevíme kde, se aspoň spojčili a vlastně nám pomáhají, jo. Jo, je to něco podobné, jako když tam vidíš v CERNu, chtějí něco získat, tak tam do sebe ženou, rozumíš mi, atomy, aby něco rozpůlili a mi to tak připadá, rozumíš mi, jako kdyby jsme tady měli neandertálce, který chtěli zjistit něco, co je člověku a teď by, jo, nebo nějaká jiná nadpřirozená síla, ta by rychlostí do sebe rovala dva člověky, oni by se rozprskli a teď by, jo, hledali, kde je ten život, jo, když by tady byly kosti, krev, rozumíš, a tak dále. Takže buďme rádi, že vlastně, jo, veškerý tyhle ty věci, to znamená i rostliny a další. Není zajímavý, to je to vzdálení, Pavlíku, to je to vzdálení. Já říkám, to je zajímavá úvaha, jo. Každý atom má přece svoji paměť, rozumíš, ty si pamatuje, kde má co, jaký má co, jaká vzdálenost, kde to má běhat, jo, a my jsme ještě furt slabí, jo, ty věci, my jsme tak 2% co víme, protože my teď jedeme jako mikrosvět, viď, makrosvět, jo, teď tady jedeme nano, ale my máme mili mikro, nano, pikofeto, a to, se to, a tak dále, a tam jsme se ještě nedostali, rozumíš mi, jo, i ten atom už bude mít menší a menší částičky, ale my to ještě neumíme, jo. A to nic, to já pak si s Jardou promluvím, někdy taky by Jarda mě přijel na ty setkání, protože je takhle po telefonu a lepší je to vždycky mezi sebou. Ale tak tam to jsem jenom chtěl říct, jo, že i Jarda, robot i ty, protože stvořitel stvořil. Dobrý, tak díky, ahoj, díky. Zatím, čau, čau, ahoj. Díky, čau, čau. Já ještě než Jardo na to odpovíš, tady právě odpovídá nebo píše Miroslav. Dobrý večer, tak nic nedělat, nemít obavy, nejít k volbám, ano, to je přesně ono, co tam píše. Bůh prý nic nepřipouští, dal nám svobodnou vůli a bude hodnotit nakonec prý. Takže ještě tady, a máte pravdu, vše je dané a nic se nenechá ovlivnit jedincem, píše Miroslav. Já si nemyslím, že jsi to takhle říkal, nebo ano, Jardo? Mm-hmm. Ne nic nedělat. Děkuju za ten dotaz. No. Naopak, jako být kreativní, pracovat, dělat, ale tady jde o to, jak si nastavíte, jakou kvalitu si nastavíte do toho svého světa, do toho svého prostředí, do toho svého království. Buď to tam prostě budou strašidla, strčená prostě za každým rohem, a nebo tam ty strašidla nebudou. Buď to tam bude tma, a nebo tam bude světlo, bude to prosvětlené a bude to prostě bude to mít pod kontrolou to svoje království, ten svůj svět. No. Jo? Takhle jsem to jako spíš myslel. Jo? Právě jako být pasivní a že všechno je dané. Naopak, my jsme tvůrci světa. Jak jsem řekl, zní to jako zvláštně, ale představte si, že když se takhle podíváte kolem sebe, otočíte hlavou doleva, doprava, nahoru, dolů, tak si představte, že to, co vidíte, je v podstatě matnice, na které se projektuje vlastně s určitým zpožděním nebo s určitým fázovým jakoby zpožděním, se projektuje v podstatě předcházející proces vašeho myšlení, vaší psychiky a toho všeho prostě dohromady. Existuje nějaké kolektivní vědomí, kolektivní datová matrice a tak dále. A to, že ten globální mocenský systém jakoby si dává nesmírně záležet na tom, aby jsme si udržovali a pěstovali představu mouchy zavřené ve sklenici, naprosto bezmocné, tak bohužel to je smutné. Mm-hmm. Ale realita taková není, naopak. Mm-hmm. Realita je úplně opačná.
Jo? No vidíš, přesto, že jsi to vysvětlil, já to naprosto chápal, tak člověk, který tady píše, pan Miroslav, napíše úplnej opak. On to pochopil úplně jinak, nebo jestli se na to ptá, Bůh prý nic nepřipouští. A ty jsi říkal, že všechno připouští naopak. Já si myslím, že Bůh jako to vytvořil tak, abychom my mohli tvořit. On vytvořil, abychom my mohli tvořit. Tak. Jo? No. Jako a ne, je to že vše je daný, ne, že vše je daný předem a že on na nás bude nakonec hodnotit. No tak co by jako chtěl hodnotit? Tak jako já nechápu, jestli mu dost jako lezeme do zadku, nebo jak se to říká, nebo jestli dost přináštíme obětí, nebo to, nebo co jinak může hodnotit? Jo, mě to nedává smysl, že by někdo nás hodnotil. Co myslíš, Jardo? To vůbec, to v té teorii... Každý máme právo na svůj názor, nějaký, nebo na, prostě na, to vyjádření, na určité vyjádření. Já to vnímám jako vyjádření, které odráží míru chápání procesů, jak to ten pan chápe. Pobrední jedince, a já to já to respektuji, ano. A přijímám to. Jo? Nicméně... Každý z nás má právo na to se vyjádření, že? A teď jde o to, abychom byli schopni kreativně a určitým tvůrčím způsobem se obohacovat o svá vyjádření vzájemně a rozvíjet tato vyjádření kolektivně a tím pádem se podílet na tom prohlubování a košatění toho kolektivního pohledu na to, jak funguje tento svět, o čem je život, o čem je lidská podstata, třeba o čem je ten stvořitel. Jo? Protože já třeba, a to chci zdůraznit, stvořitele vůbec nevnímám jako někde něco vnějšího. Protože nic není vně, všechno je v nás. Ano, i to, ano. I to, že teď na závěr ještě, i to, že já jako takzvaně vnímáme auto nebo světlo nebo rostlinu 10 metrů od sebe, tak to je iluze, že je 10 metrů od nás. Ve skutečnosti to je i vědecky doložený. Ona není vůbec 10 metrů od nás. To, co jako vnímáme, že je 10 metrů od nás, je v podstatě reprodukce vln a frekvencí, které zpracovává náš mozek v nás, jakoby, jo, v rámci toho našeho vědomí. Jasně, no, ale říkám, to je na další debatu všechno toto. Dobrý. No a my jsme se mezi tím propovídali zajímavýma věcma do 23. hodiny 2. minuty. No a my budeme končit, Jardo, nakonec. Tak to bylo asi trošku teď takový o něčem jiným. Bylo takový jiný ráz to mělo, ty dvě hodiny, že? Ano. Ale tak já si myslím, že to snad nebylo úplný faux pas, že snad to je vidět, že to jde i bez přípravy. A docela dobře. No, čokrát. Samozřejmě. Já přípravu nějak nepoužívám. Takže tak. Takže se budeme loučit asi, že? Ano, přesně tak. Mají se hezky, tak jo, tak... nebo začně ty, tak prosím. No, tak já jenom krátce děkuju, bych se rozloučil, budu se těšit zase za týden, blíží se Velikonoce a Parallaxa, že? Ano, přesně tak. Jemně připomínám. Držíme se všichni za ruce, mějme se rádi a zkoumejme, poznávejme a bádejme. Já si myslím, že to je hodně žádoucí. Ano. Takže ahoj. Ano. Takže děkuju moc, Hrouši. Měj se moc hezky, loučím se s váma, vážení posluchači. Dnes to byl poslední pořad v tomto živém vysílání mezi 15. a 23. hodinou. No a zítra opět začínáme, myslím, v 15 hodin. Mějte se moc krásně. Zítra se mnou vysílání s panem Zelenkou. Naschledanou, dobrou noc. Naschledanou.